Hrozně mi to mrzí, že to rozhodla jedna vložka. Na video novinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Celkem 12 rychlostních zkoušek měla letošní Agrotec Petronas Rally Hustopeče. Šotolinka, asfalt, tma, sluníčko, horko. To všechno byly podmínky, ve kterých se letos závodilo. A budu se opakovat, ale byly to závody jako řemen. Po 12 rychlostních zkouškách rozdíly mezi prvními třemi 11 vteřin a 5 desetin. Z vítězství, z celkového vítězství na této soutěži se raduje Jan Kopecký, který za sebou nechal Václava Pecha o 6 vteřin a 3 desetiny. Václav Pech na druhém místě ztratil zejména v závěru první etapy, kdy jeho Ford Focus se musel potýkat s prachem, který zvířili kola auta, které startovalo před ním, a v kombinaci s rozsvícenými světly to nebyla vůbec jednoduchá kombinace, která ovšem postihla všechny další soutěžní posádky od Václava Pecha dál. Třetí příčka, Filip Mareš, skvělý výkon pro tohoto jezdce a ztráta 11 vteřin, 5 desetin. Čtvrtá příčka, Dominik Stříteský se ztrátou 2 minut, 5 vteřin. Pátá příčka, polský závodník Grzegorz Grzyb. A na šestém místě skončil slovenský závodník Jaroslav Melichárek, startující s Fordem Fiesta RS WRC. Gratuluju, pěkná porce bodů do slovenského mistráku a navíc auto je celé v cíli a řekl bych hezké závody. Ano, dneska to byl úplně jiný den, krásné zvezení to bylo, auto fungovalo super, ty rychlostky byly krásné, dali jsme do toho všetko, išli jsme velmi vysoké tempo, s tím Grzybom jsme se naťahovali o tie sekundičky hore dole, krásný súboj a my jsme si to užili. Jedna rychlostní zkouška, 20 km dlouhá, zapotili jste se tam pořádně? Táto posledná sekce sa mi šla super, jako ani som nejak není moc z toho unavený, alebo jak, lebo išiel som v dobrom tempe, ale táto posledná si vybrala dan, za to už sme mali zničené pneumatiky a už to bolo cítiť, už sme prišli do cieľa na šľubkách a tam sme už dostrácali na konci, ale ako urobili sme to maximum a krásne sme sa odvezli na tých krásnych rýchlostných skúškach. Ďakujem. Grzegorzy, tak jak jste v cíli Rally Hustopeče, pěkný závody a super porce bodů do slovenského šampionátu. Tak, na té porce bodů to dokonce ani neznáme, protože teraz ředitelé v slovenském šampionátu udělili koeficienty,
Nie wiem, czy znasz, ja nie znam, jak to jest. Jedno je wiatr budowane, drugie mniej, ale určitě byliśmy dwakrát drugi, takżeśmy zadowoleni na Maresza. Tady nie starczyliśmy, byliśmy pomalsi jako on. Także cieszymy się, że po fajcie jeszcze wygraliśmy dneska z Meliharkiem drugie miejsce, także to był nasz cel. Całkowo zmy paci, także top 5 na takim rally to jest taki krasny wysledok. No, spokojność. Včera se byl naštvaný hodně v cíli první etapy, dneska se to zlepšilo trošku. No ano, ale nie zmieniam zdania, že to je úplný idiotizmus, bo nie rozumiem, proč możemy dělat tak agresivní, tak nebezpečné věci. Diváků, že ředitele dají 2 km od cesty v polu, kde nie můžu stať, a potom my jdeme v totálnej mhle, že jak posádka bude mít kreš a my půjdeme v nich, to se všetci pozabijeme. I to je oka. Takže to trzeba být úplně idiotom, żeby dělat. Tak no já nie zmieniam zdania. Grzegorze, díky, těšíme se, kdy tě uvidíme v Čechách zase. A nevím, praský rally stran myslím, že nejdřív. Barumka určitě. Myslím, že bude ne, bude ťažká, ale chtěl bym, ale myslím, že ne. Děkuji. Dominiku, jsi v cíli, opravdu těžký rally, hustopeče, je to bramborová pozice, což může být i lepší, a je tam docela slušná časová ztráta, nicméně auto je celý a jsou na ty další kilometry. Co převažuje? Spokojenost, a nebo si říká, že bys mohl být té špičce blíž? Určitě, že bych mohl být špičce blíž. Dneska mi to úplně nesedlo, taky ta penalizace, je to jedno s druhým, proč ta ztráta na to čelo je tak velká. Ale díky bohu to nějak neohrozilo ty body, protože ta čtvrtá příčka je nám jakýmsi způsobem souzená letos. Ale kluci vepředu letí, letěli opravdu fakt hodně, to šlo vidět na těch časech, jeli furt ve vteřinách a tomu my jsme se teď nevyrovnali. Máš představu, kde to je, kde ty vteřiny necháváte, nebo budeš studovat onboardy svoje a soupeřů? Upřímně, tady moc nevím, kde. Nevím ani moc, jak mezi těma vinicema jet, pořád mi to úplně nesedí, ani loni mi to nesedělo, taky ten výsledek nebyl úplně A1, ale to není mluva. Zase je to o těch zkušenostech a člověk bude vědět do příště, co je potřeba zlepšit. Já ti děkuju a těšíme se na to příště. Určitě, taky se těším, děkuju. Filipe, z našeho diváckého pohledu hezký závody, tvoje ztráta na čelo se pořád zmenšuje a zmenšuje, a tady si myslím, že jste mohli sahat i po tom vítězství. Tak mohli, nesahali, já si myslím, že pořád jsme po desetinkách ztráceli. Škoda těch několika vteřin, který víme, že jsme ztratili včera v tom prachu, to nás samozřejmě mrzí a mohli jsme tomu souboji být ještě blíž a třeba vyvinout větší tlak na ně teď v závěru. Každopádně celý závod v pekelném tempu, jsem spokojený, moc jsme si to užili. Celý tým fungoval fantasticky a asi bych těžko hledal nějaký zásadní chyby. Řekl bych, že i ten předchozí start na rajdu polským ti pomohl. 100%, protože jednak jsme byli rozjetí a druhak zase jsme se dostali do tempa i na té šotolině. A to nám tady určitě pomohlo, ale hlavně to, že jsme minulý týden závodili, je samozřejmě znát. Jseš sice třetí, ale bude převládat, když pojedeš domů, spokojenost, anebo budeš přemýšlet o tom, kde jste tu ztrátu nabrali? Ne, já si myslím, že budeme spokojeni určitě. Ono v takhle těsném vyrovnaném souboji je to i o materiálu a já si myslím, že jsme ten náš package, jak se říká, využili úplně na maximum. Opravdu bych těžko hledal víc a prostě i na té závěrečné RZ-tě jeli jsme úplně na max a to, že jsme tam porazili i Vaška Pecha, jemu šautu, to mělo sedět podle mě výrazně víc, tak pro nás je to skvělý závěr závodu a strašně děkuju týmu, fantastický závod. Děkuji. Díky. Vašku, odjeli jste krásný závod, hodně těsný to bylo, ale když se podívám na ty výsledky, tak včera jste v té mlze nechali 6,5, teďka tam je 6,6,3. No, přesně tak. Prostě. Hrozně mi to mrzí, že to rozhodla jedna vložka, kterou jsme nemohli prostě nějak ovlivnit. Co jinak, hustopeče? Spokojenost s výkonem, s autem, s týmem? No, svezení fantastický, že jo, takovýhle souboj zase super, no, ale prostě teďko malinko převládá ta hořkost jedné vložky, protože to rozhod. Byla ředitelka u zeleného stolu.
Dneska ale v těch rychlostních zkouškách nevypadalo to, že by si úplně tlačil tak, aby si se snažil dostat do vedení. No, tak mi to připadalo trošku jinak zevnitř, ale fakt jsme se snažili a bylo to úplně naplno, co umíme. Takže výsledek, řekněme, to, co máš v hlavě, z ústopečí pojedeš, kyselej? Ne, to ne. Byl to fantastický sport, opravdu jako přetahovaná. Mohli jsme to rozhodnout ještě na poslední vložce, prostě fakt jsme se snažili a 6 vteřin na takovéhle soutěži prostě je úplně jako zanedbatelný, si myslím, prostě v takovéhle prachu na šotolinách, prostě neudělat žádnou velkou jezdeckou chybu, nic nestratit, prostě to tím, to je neuvěřitelný souboj, prostě fakt jako spíš bude převládat určitě to sportovní nadšení. Díky. Dík. Honzo, po 4 letech vítězství tady v Ústopečích a fantastický souboj s Vaškem Pechem, ale i s Filipem Marešem. Budeš z Ústopečí odjíždět spokojený? Já si myslím, že to byl skvělý souboj se všema, jak s Svencou, tak s Filipem. Chtěl bych jim na to poděkovat, protože to si myslím, že nás všechny baví a fanoušci se museli zaručeně bavit. Ta rally byla připravená pěkně i řekněme, když tady chyběl Ruda Kouřil, který tu soutěž dlouhou dobu organizoval. Ty sám si poznal nějaký rozdíly, řekněme, v organizaci té soutěže? Nepoznal jsem, ba naopak našli se tady nějaký úseky, který vlastně byly úplně nový. Spousta těch úseků, který jsme jezdili pořád jedním směrem, tak se otočilo, takže tím to bylo ještě zajímavější. Ty jsi jezdec, který by tady třeba přivítal větší porci té šotoliny, než tady byla letos, anebo by se byl radši, aby se Ústopeče staly třeba ryze asfaltovou soutěží? Já si myslím, že ryze asfaltovým soutěží to asi nepůjde, protože tolik asfaltu tady není a zaplať pánu, že ta šotolina tady je, ale pokud se půjde na šotolině, tak se přikláním k tomu, aby se startovalo po 2 minutách hnedka od rána. Teďka letos tady byla nejdelší rychlostní zkouška kolem 20 km. Dovedeš si představit, že v tom vedru, co tady je, by se jela třeba nějaká 40? Hele, dovedu. Jako, to známe to z Korziky, tam ty rychlosti měly 53 km a na míst tady to docela rychle odsejpá, tak kdyby měla 40 km, tak bychom měli kolem 20 minut a to si myslím, že by se dalo přežít. Honzo, gratuluju a uvidíme se na Bohemce, je to tak? Děkuju moc a vidíme se na Bohemce, zdravím všechny fanoušky. Ahoj. V rámci Peugeot Rally Cupu tady v Ústopečích závodilo tentokrát více zahraničních posádek než těch domácích. A podobně to vypadá i v té výsledkové listině, protože v cíli je pouze jedna česká posádka, ale je to ta na vedoucí příčce a je to Jaromír Tarabus, který tady vyhrál i 2 kolky. Na druhé příčce v Peugeot Rally Cupu skončil polský závodník Filip Pindel a na třetí příčce skončil slovenský závodník Kamil Švec. Tak Míro, začíná to být už trošku tradice, nejrychlejší 2 kolka v cíli a nejrychlejší Peugeot v cíli, ale letošní Ústopeče asi nebyly úplně easy. Tak easy nebyly, nejsou nikdy a Ústopeče ústě to peklo, takže klasicky jsme si to užili jak v sauně, ale já myslím, že perfektní. Až na nějaké včerejší s tím prachem, kdy prostě jsme jeli hned posádka po posádce a bylo to takové, že si člověk moc neužil tu šotolinu, která tady má být a máme si to užít jak diváci, tak my, tak tam člověk přibržďuje a to, ale teďka to bylo třeba dneska super a myslím, že jsme si to užili. Ono, tady ten problém v té včerejší šotolině a v té tmě, to se řeší hlavně na špičce, že jo, nebo mediálně, ale ten stejný problém potkal i vás, že jo? Ano, ale samozřejmě, že nejvíc rozdíl měla 1, 2 a pak to bylo rozprášené, jakože zhruba podobně, jo, takže to je pak samozřejmě, když někdo dojede třeba od něj blíž k nějakému jinému autu, tak to má zaprášenější víc, ale jasně, ten prach jsme tam měli všichni a je to jenom o tom, že si to člověk tak neužije tu jízdu, ale tak nějak jsme to projeli a nejvíc to poškodilo jiné, asi. Posádka, auto, všechno fungovalo v tom případě ideálně? Všechno fungovalo na 1, takže jsme spokojení. Díky. Díky taky. Hi Filip, second place in Peugeot Rally Cup, I think it is very good result on this very tough event.
Yeah, it was really, really tough. At the end we had some troubles. Yesterday too we had some troubles, so it wasn't easy for us. What was the most difficult for you? Was it a gravel section or special stages during the night? Everything. I have no experience almost driving at night. So I was happy to pick up the pace at the last night stage, and the gravel sections was tricky too. So almost no experience in them. So you are in the finish and you are lucky. Yeah, I'm exhausted, but I'm happy. Thank you. Thanks. Filip Pindel popisuje, že je hlavně šťastný, že v cíli velmi těžké rally Hustopeče nemá zkušenost s nočními rychlostními zkouškami ani s jízdou na šotolině. Navíc měli i problémy, jejich auto je lehce poškozené, no ale celkově je šťastný z výsledku, kterým je druhé místo v Peugeot Rally Cupu. Říká, že je unavený, ale šťastný. Rally Hustopeče, těžká soutěž pro dvoukolku, myslím si, že i pro vás, ale jste v cíli a na třetím místě v Peugeot Cupu. Ano, ako hovoríš, jsme v cíli, živí, zdraví, čo je podstatné, bezproblémový priebeh súťaže jsme mali, nějaké tie krizovky boli samozrejme, ale aj s dobrým výsledkom, či Peugeot Cup, u nás Slovensko šeské prvý, aj v Českej šeské jsme prvý, takže jsme spokojní, ťažké podmienky, či už to bolo počasím, tou šotolinou, Tatra celkovo bola náročná. Naše rýchlosti na Slovensku sú úplne iné, iný štýl, takže kým som sa pamätal a zistil som ako čo, kde, tak nie, chvíľku to trvalo, ale teraz už boli časy celkom dobre, takže sme spokojní. O to víc gratuluju a tešíme sa na vás na videnou příště. Ďakujem pekne. Filipe, u Rally Hustopeče je vždycky potřeba hodnotit to, že jste hlavně v cíli, protože to je hodně těžká zrádná soutěž a pro tebe ještě, řeknu, ne s tolika zkušenostmi, se to rozhodně počítá takovýhle výsledek. Jak to vidíš ty? Jo, tak byla to velká škola, přišlo tam spoustu chyb, protože takovouhle rally podobnou nebo těžkou jsem nikdy nejel, ale myslím, že jsme se postupně zrychlovali a teď poslední vložky jsme si s Tomášem moc užili. Jaký to pro tebe bylo jet v noci a na šatolině? Já to úplně miluju, hež rád bych byl, kdybychom ještě pokračovali klidně víc do noci, ale bylo to super. Věříš tomu autu v takovýchto podmínkách? Jo, autu věřím, jenom spíš je to na mě, no. Tak určitě bude práce na fyzice a spíš na mě, na řízení toho auta. Auto fungovalo super, žádný technický problém, nic, takže hlavně na to řízení a fyzičku. Já ti děkuju. Taky děkuju. Tak v Hustopečích zase za rok. My jsme si na šotolinkách užili Škodu Karoq. Já doufám, že se vám tahle rally líbila stejně jako nám. My jsme si ji opravdu užili. Děkujeme všem, kteří se dívali a kteří si předplatili videonovinky. Mějte se krásně, zdraví vás Mravenec a brzo na viděnou. Ahoj!